Zdravím vás u nového videa. Dnes se podíváme na top 5 nejstrašidelnějších a nejzajímavějších míst v Česku. Halloween se pomalu blíží. Všichni to víme. Dýně, kostýmy, horory a ta zvláštní atmosféra, kdy i obyčejné místo začíná působit trochu strašidelně. A právě proto jsem si dneska pro vás připravil něco speciálního. Top 5 nejděsivějších míst v Česku. Místa, kde se podle legend dějí zvláštní věci, kde lidé slyšeli hlasy, viděli stíny, nebo prostě zažili něco, co se nedá vysvětlit. Takže zhasni světla, nasaď sluchátka a pojďme se společně podívat na ty nejtemnější kouty naší země. Pohřebiště UFO, Kounovské kamenné řady. Na 5. místě máme jedno z nejzáhadnějších míst v Česku, Kounovské kamenné řady. Jedná se o 14 paralelních řad balvanů rozprostřených v lese na plošině Rovina u Kounova. Kameny jsou rozmístěny na několika hektarech a některé váží i několik tun. Historie je zahalená v tajemství. Podle místní kroniky je lokalita poprvé znovu objevena či spopularizována v roce 1934 mladým učitelem z Kounova, který si řady všiml v lese. Od té doby se o kamenech vedou různé teorie, od pravěké astronomické observatoře přes kultovní rituální místo až po novověké Mezepolí. Archeologický průzkum ukázal, že v okolí existují stopy osídlení už z doby halštatské, ale přímé datování a funkce samotných řad zůstává neprokázaná. Prostě spousta otazníků. Někteří badatelé mluví i o místě, které mohlo sloužit jako kamenný kalendář. A proč pohřebiště UFO? To je spíš lidová přezdívka. Lidi fascinují pravidelné linie kamenů a nejasný původ, takže rychle vznikly i záhadné hypotézy o mimozemšťanech nebo o tom, že tu něco přistávalo. Zvíkovský hrad. Na 4. místě se dostáváme k jednomu z nejmystičtějších hradů v celé České republice, ke Zvíkovskému hradu. Stojí na skalnatém ostrohu nad soutokem Vltavy a Otavy a i když vypadá nádherně, skrývá děsivou pověst. Podle legendy tu v hradní hladomorně sídlí démon, kterému se říká Zvíkovský rarášek. Ten se prý zjevuje hlavně v hradní věži Markomanka, kde se dějí divné věci, kamery se vypínají, baterie se vybíjejí a na fotkách se objevují podivné postavy. Kdo se odváží ve věži přespat, toho podle pověsti do roka čeká nemoc, smrt nebo šílenství. A teď to zajímavé, první zmínka o Zvíkově pochází už z roku 1234 a po staletí se tady střídaly požáry, blesky a nevysvětlitelné nehody. Dokonce i dělníci, kteří hrad opravovali v 70. letech, hlásili, že slyšeli kroky, hlasy a smích, i když tam nikdo nebyl. Dnes je Zvíkov přístupný veřejnosti, ale mnozí turisté tvrdí, že po západu slunce se atmosféra úplně změní, prý je cítit tlak a chlad, který nejde vysvětlit. Kostnice v Kutné Hoře. Na 3. místě máme jedno z nejznámějších, ale i nejděsivějších míst v celé Evropě, Kostnici v Kutné Hoře. Na první pohled vypadá jako obyčejný malý kostelík, ale uvnitř se nachází něco, co ti zaručeně vyrazí dech, nebo spíš stuhne krev v žilách. Celý interiér je totiž vytvořený z lidských kostí. Podle odhadů se tu nachází ostatky asi 40 000 lidí. Jejich lebky, páteře i kosti tvoří výzdobu, lustry, erb i oltář. A jak to vůbec vzniklo? Příběh začíná už ve 13. století, když opat z místního kláštera přinesl z Jeruzaléma hrst hlíny ze svaté země a rozprášil ji po zdejším hřbitově. Z místa se stalo posvátné pohřebiště, kam chtěl být pohřben každý z okolí. Během morových ran a husitských válek tady počet těl prudce narůstal, až museli kosti uložit do podzemní kaple. V 18. století z nich sochař František Rind vytvořil to, co vidíme dnes, bizarně krásný, ale zároveň mrazivý chrám smrti. Někteří návštěvníci tvrdí, že když se zhasne světlo, slyší tichý šepot a kroky mezi hromadami lebek. Branišovský les. Na 2. místě máme místo,
které si vysloužilo pověst nejděsivějšího lesa v Česku. Říká se mu Branišovský les, ale většina lidí mu neřekne jinak než Černý les. Leží u Českých Budějovic a podle místních tu odjakživa dějí zvláštní věci. Lidé tu hlásí záhadná světla, šeptání, pocit sledování a dokonce i postavy, které mizí mezi stromy. Nejznámější legenda vypráví o černém mnichovi, vysoké postavě v kápi, která se zjevuje osamělým návštěvníkům. Prý tě sleduje, ale když se otočíš, zmizí. Historie lesa je taky temná. Podle záznamů tu během druhé světové války spadlo německé letadlo, jindy tu došlo k vraždám i záhadným sebevraždám. Někteří tvrdí, že tu původně stálo keltské obětiště, jiní mluví o energetickém bodu, který přitahuje negativní síly. Dnes je Branišovský les oblíbeným místem pro záhadology, ale většina lidí tvrdí, že když se setmí, raději tam nezůstanou dlouho. Hrad Houska. A na prvním místě našeho žebříčku se nemohl objevit nikdo jiný než legendární hrad Houska. Na první pohled obyčejný gotický hrad Umšena, ale jeho příběh patří k nejděsivějším legendám u nás. Podle pověsti stojí Houska nad obrovskou propastí, která nemá dno a ze které vycházeli démoni, tvorové a temné síly. Hrad prý nebyl postaven kvůli obraně, ale naopak, aby zabránil tomu, co bylo pod ním, dostat se ven. První zmínky o Housce pocházejí z 13. století, kdy ji nechal postavit Přemysl Otakar II. Zajímavé je, že hrad nemá žádnou studnu, kuchyň ani obrannou funkci, což dává legendě o bráně do pekla ještě větší sílu. Vypráví se, že první vězeň, kterého tam kdysi spustili do propasti, vyšel ven zcela šílený. Popisoval, že viděl příšery, temnotu a pekelné bytosti. Od té doby se místo považuje za nejtemnější v Česku. Dnes je Houska přístupná turistům, ale průvodci sami říkají, že i po letech tu mají zvláštní pocity a že se tu prostě něco děje. Tak co, troufl by sis navštívit některé z těchto míst po setmění? Ať už věříš na duchy, nebo ne, jedno je jisté. Česká republika má temná zákoutí, o kterých raději nemluvit nahlas. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, aby vám další videa neunikla. A u dalšího videa zase čau. Beep, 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 beep.